Moc ne? Tak mi ukaž ten papír. Papír? Pajo, to se vypere! Aha, se mamo! Ty jsem fakt jako na... Co? Nazdárek párek! Čau, Klaj! Čauky! Ahojky! Dneska si zahrajeme takovou easy, ale zábavnou hru. Podle úvodní scénky už asi tušíte. Ve dvojici vždycky ta jedna bude kreslit té druhé Prdel. na papír, že ano. Možná. A ta druhá si bude snažit to samé nakreslit na tabuli. To budou. Ultra mega super hovna. To teda, no, úplně nevím. Ne všichni tady máme talent na malování, jako třeba já. O kurva. A proto jsme si každá vytiskli takovýhle taháky, holky, nekoukat, takovýhle taháky, který budeme moct použít. No, ale použít je nemusíme. Ale já je použiju. Tak jdem na to? Takže teďka začínáme já s Eliškou a já se budu snažit nakreslit to, co Eliška kreslí mě na záda. Tak jdem na to? Já! Tak jo. Tak jo, let's go! Niky, teď je to dokonalé. A je to něco smysluplného? Ne. Eli? Já fakt nevím, já si myslím, že to bude motýlek. To bude slon. Co to jako je? Co to je za píčovinu tady? My sunshine, my only Ne. Je to teda úplně jiný, než si nakreslila ty. No tak to jsme v prdeli. Ale, chceš vědět, co to je? Jo. Je to Schnappík. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt an Nil. Zuerst lag ich in einem Ei.
Naprosto normálně. Wow.